Imrich Gablech se narodil 4. listopadu 1915 ve slovenském Hrachovišti v rodině sedláka. V 21 se přihlásil do vojenské pilotní školy. Dobře si pamatuje na učitelku dějepisu, která se v hodině před studenty rozplakala. Stalo se to 3 roky potom, co se v Německu chopil moci uhrančivý hulvát jménem Adolf Hitler. Imrich věřil, že milionová československá armáda, mobilizovaná v září 1938, se mi ubrání. Následná demobilizace po Mnichovské konferenci působila na mladé vojenské piloty jako velezrada. No to jsme si domlouvali, že při nejbližší příležitosti utečeme s letadlama. Příležitost se nám naskytla 7. června. To bylo roku 1939. Celkem 8 lidí naskákalo na letišti v Piešťanech do 4 letounů a přistáli v polském Deblinu, kde je vítali s otevřenou náručí. Poláci věřili, jako kdysi Čechoslováci, že je okolní státy nenechají na pospas nacistům. Proč Poláci nestartovali, nepustili se do letecké bitvy, když je 1. září přepadly německé bombardéry? Ráno bylo mlhavé. Polští piloti a Imrich Gablech sedící v kokpitech měli 2 možnosti. Buď se pokusit chaoticky odlétnout a riskovat okamžité sestřelení, ale třeba s pomocí anděla strážného letoun zachránit, anebo vyskočit z kabiny a utíkat se schovat do zákopu. Tak jsme pohodili špáky spod kol, dál plný plyn a to už začaly padat bomby. Najednou kráter, bum, tak jsem přeskočil ten kráter. Jeden Germán se utrhl ze skupiny a začal mě pronásledovat. I druhý a brali mě z obou stran. Tam byly veliké borové lesy a něco se blízko potom, tak jsem to otočil, tam byla mítinka. Jenomže pařezy. Jak měla kola se dotkla pařezu, tak to obrátilo, já jsem z toho vylítl. No, víc nevím nic. Těžko říci, jak dlouho byl v bezvědomí. Když se probral, dobelhal se na nedaleké pomocné letiště. Objevil provozu schopné letadlo, nasedl a uletěl až do Lucka k nedalekým rumunským hranicím. Tady se potkal s dalšími piloty, se kterými schánili po okolí jídlo. Najednou jeden z polských pilotů křičí. Zachraňte se, co tu bolševici? Věřím, že jeli tanky tady, ale já tomu nevěřím, že by to bolševici. Přece nevyhlásili válku, to bychom se dověděli, ne? Jak Boha kochám, jak miluju Boha, to byli Rusáci. A najednou ruky vrch, tak nás chytli. A jeden financ polský krásnou novou uniformu měl slíknout, jenom košili mu nechali a spodky. A ještě Rusák uviděl, že má prstínek. Dobaj. No a ten marně prosil, aby mu to nechal, že to je památka na manželku a tak dále. No tak dobaj. Zakřoví, protože aby tím to končilo. První zážitek krutosti. Imricha jakýsi důstojník sovětské bezpečnostní služby NKVD odsoudil na 5 let na Sibiř, do Gulagu. Imrich cestoval týdny v dobytčím vagónu do pracovního tábora v Sovětské socialistické republice Komi. V táboře odmítli věřící Poláci pracovat na křesťanský svátek všech svatých. Dozorci do jednoho z baráků vtrhli a začali vězně stahovat z postelí. Imrich to už nevydržel a na jednoho zaútočil. Tak jsem popadl a vyzvěděl. Načež vypadli a začali z kulometu střílet, tím zlomili odpor tábora. Mě popadli samozřejmě, slíkli do náha a taková probarambory kryt, tam mě šoupli. Vespod byl led. No a z dlouhé chvilky jsem si četl, akorát si pamatuju, já mladíčka, 16 nebo 17 leta, tady trpím a čekám na smrt. Vlastní krví. Hitler v červnu 1941 zaútočil na Sovětský svaz. Sovětský diktátor Stalin usoudil, že Němce zažené mimo jiné armádou vězňů z Gulagů. Propustil tisíce Čechoslováků a Poláků. Jako pilot byl Gablech vyslán spolu s dalšími do Anglie k RAF. Přesvědčil anglické lékaře, ať mu dají příležitost. Udělal jsem nálet na letiště, trošku pruči a v téhle pozici jsem vomdlel. Až jsem se zpamatoval, 20-30 metrů vyhnal nahoru a šel jsem na přistání. A jak se kola dotkla země, tak jsem vomdlel znovu a akorát jsem stačil být od motor.
Letoun se řídil. Všechno, co mělo ruky a nohy, utíkalo. Přišel velitel školy a říká, hej, Sarge, what happened? Co se stalo? Říká, I don't know, backup, tma. Že jsem se vrátil z koncentračního tábora, že jsem byl v Sojuzu. A on, a proč chcete lítat? My máme naše vlastní piloty, kteří čekají rok na bojové létání. Nemocný Imrich Gablech si už ve válce nezalétal. Pracoval v navigačním centru, nesl zodpovědnost za letce, kteří se vraceli z bitev často s poškozenými letouny. Byl to právě on, kdo je uklidňoval a radil, co mají dělat. Po válce plánoval kariéru v československé armádě, jenomže po komunistickém puči byl tak jako ostatní západáci vyhozen. Pracoval u stavebních závodů, v pilníkárně, až do důchodu v podniku s obvazovými materiály.